10 výjimečných obrazů tak zblízka, jak je to jen možné. Nikdo doposud neudělal nic takhle divokého. Celé to bylo žluté. Prozkoumejte každý tah štětcem. Jeho akvarely se považují za zázračné. A odhalte tajemství, která se skrývají za slavnými mistrovskými díly. Leonardo do ní dal veškeré znalosti o světle, anatomii, psychologii a geologii. Mona Lisa okamžitě ovlivnila způsob, jakým tehdejší umělci pracovali. 10 nejslavnějších obrazů světa v pondělí a ve středu ve 20 hodin na CS History.